Státní zámek v Ploskovicích opět vzdal hold plodině, jejímž pěstování má v České republice mnohaletou tradici. Makové slavnosti, pojaté letos jako degustační a soutěžní akce, opět na celé odpoledne zabavily desítky lidí. Makové slavnosti probíhají tak, že vlastně přijedou lidi, kteří vytvoří makové výrobky, jak na slano, tak i na sladko. Máme dvě kategorie tudíž a lidi, kteří mají zájem hodně degustovat, tak si koupí degustační kartičku a na tu můžou ochutnat až 15 různých výrobků. No a pak vlastně tím, že si zakoupí tu degustační kartičku, tak mají možnost vybrat ten nejlepší výrobek z obou kategorií a ten, kdo vlastně vyhraje ve finále, tak získá věcný poukaz na piknikový koš, na rodinnou vstupenku na zámek a podobně. Kdo si zakoupil degustační kartu, mohl ochutnat celkem 15 makových produktů, od klasického makovce až po makovou nádivku do masa. Na koho se s degustační nádivkou nedostalo, posilnil se v zámecké kavárně speciálním makovým menu. V rámci makových slavností jsme si připravili doprovodný program, vystoupí tady kapela Muzician, pak tady vystoupí kapela Mladé perspektivní ryby z Olomouce a jinak tady je pro děti další kulturní výtvarné vyžití v podobě dílniček a workshopů. Je tady workshop plstění a enkaustiky a pak je tady vybarvování makoviček. Mák obsahuje až 12x více tolik potřebného vápníku než mléko. Mák je také bohatý na železo, zpomaluje stárnutí a chrání před infarktem. Na makových slavnostech mohli lidé také navštívit stánek charitativního obchodu hospice svatého Štěpána v Litoměřicích a zakoupit si kváskový chléb nebo čerstvé a sušené bylinky. Celkově se akce nadmíru vydařila a s velkou pravděpodobností se ve stejném duchu uskuteční i příští rok.